Středu 1., tedy 2 dny zpátky, mi přišel e-mail od paní Petry, která mě požádala o natočení videa se cviky na stabilizaci SI skloubení a uvolnění vzpřimovačů páteře. Pokud i vás toto téma zajímá, tak se posaďte a užijte si videjko. A pokud byste i vy měli zájem o natočení podobného videa na míru, tak se mi neváhejte ozvat. A jestli vás moje videa baví, jestli se vám líbí, dejte mi palec, klikněte na odběr, abyste viděli všechna nová videa. A jestli vás například i ta videa něčím obohatí, tak využijte možnost super díku. Je to forma podpory tvorby pro vás a je to i motivace pro mě v té tvorbě pokračovat. Každé takové video bude vždy obsahovat část povídací, kde váš problém rozeberu, a také část praktickou, ve které vám doporučím nějaká cvičení. Tak a teď se bez dalšího okecávání pojďme pustit do dnešního videa. Než se, paní Petro, pustíme do samotného cvičení, rád bych skrze krátké povídání okomentoval i zbytek vašeho e-mailu. Na obrazovce teď můžete vidět e-mail od paní Petry. Já jsem si v něm vyznačil několik bodů, které okomentuji, rozeberu a podám k ním nějaké krátké vysvětlení. V praktické části se potom budeme věnovat, jak už jsem říkal, cvičení pro stabilizaci SI skloubení a uvolnění vzpřimovačů páteře. Pojďme se nejdříve podívat na e-mail jako takový, abychom situaci paní Petry blíže navnímali a vžili se do její situace. Píše, že má souhrn několika potíží. Ve svých 48 letech má hyperlordózu, což je zvětšení křivky v bederní páteři směrem dopředu, a proto, že má i zvětšenou hrudní kyfózu. Protože paní Petra tyto problémy spojuje, tak můžeme vyvazovat, že té problematice určitě do jisté míry rozumí. Kdo sleduje moje videa delší dobu, tak už určitě ví, že páteř je nárazníkovým systémem těla, mimo jiné klouby, a že funguje jako pružina. Zvětšení křivky v bederní páteři značí automaticky zvětšené vyhrbení v hrudní páteři. A tento problém může být způsoben velkou řadou okolností. Nejdříve se proto na toto spojení problémů podíváme v teoretickém popisu a následně si řekneme, jak na řešení. Nenechte se teď prosím odradit trochu vysvětlování, já vám totiž slibuju, že na konci videa to bude dávat smysl. V základním pojetí fyzioterapie toto zvětšení přirozeného prohnutí a vyhrbení označujeme jako horní a dolní skřížený syndrom. Jedná se o kombinaci svalů zkrácených, tedy přetěžovaných na straně jedné, a svalů oslabených na straně druhé. V případě bederní páteře hovoříme o oslabených hýžďových svalech a o oslabených břišních svalech. Jejich spolupráce totiž dostává pánev do výhodnějšího postavení a to šetří náš pohybový aparát. Tím, že tyto dvě svalové skupiny spolu nefungují, dochází právě ke zkrácení svalů ohýbajících kyčel směrem nahoru a to nám zkracuje svaly na bederní páteři. Důvodem je to, že se bederní páteř brání přílišnému předklonu jako prevence proti zranění a proti výhřezu. Ona je totiž na bederní páteř už jenom kvůli oslabení v pasivním stavu, díky těm slabým hýždím a břišním svalům sama o sobě mírně ohnutá, protože tak vzhledem ke gravitaci nevýhodnému postavení pánve to naše postavení kompenzujeme. Následné přílišné vyhrbení v hrudní páteři funguje na velmi podobném principu, jen ho tam mají na starost jiné svaly. Snad jsem vás teď teorií příliš nevyděsil a pojďme se podívat na nějakou aplikaci téhleté teorie a dát tomu praktický význam. V rámci studia fyzioterapie bude student poučen, že svaly zkrácené je vždy třeba protahovat a že svaly oslabené je třeba posilovat. Ne, že by to byl úplný nesmysl, ale ono to nikdy není tak jednoduché. Moderní pojetí fyzioterapie chápe, že problém nikdy nelze řešit izolovaně. Nejen studie, ale i moje osobní zkušenost s klienty jednoznačně dlouhodobě ukazuje, že důvodů pro tento problém je daleko více než právě jen ty popsané skřížené svalově funkční disbalance. Vzhledem k našemu dnešnímu životnímu stylu, kdy máme kvůli práci s počítačem a s telefonem, máme dlouhodobě hlavu v přesunu, tedy nejen, že nám to zavírá hrudník a způsobujeme si popisované syndromy, ale my si také významně zvětšujeme zátěž právě na bederní páteř. A kdo by mi nevěřil, tak si tohle klidně vyzkoušejte. Stoupněte si teď ze židle, stoupněte si do neutrálního postavení, dejte si prsty na bederní páteř, abyste trošku cítili, a předsouvejte hlavu směrem dopředu postupně víc a víc. Určitě pod prsty ucítíte, jak se vám to napětí v bederní páteři postupně zvětšuje
až do bolestivého stavu, někdy až do křeče. Tato zvětšená tíhaná bederní páteř způsobuje nejen nervové dráždění, které potom střílí dolů do nohou, do pánve a okolo, ale zvětšená křivka na krku také zvětšuje i křivku ve spodních zádech. A jako kompenzaci zvětšení těchto dvou křivek se nám potom vyhrbí hrudní páteř. Opět, abychom vzhledem ke gravitaci byli v rovnováze. Vnímáte to? Tělo, jeho mechanismy a vztah ke gravitaci jsou úžasně propojené. V případě lokálního problému, jak jsem říkal, je proto vždy potřeba vnímat pohybovou soustavu jako celek. Klienti si totiž často stěžují, že se jim nedostává osobního přístupu a nebo že se jim nedostává dostatku personalizovaných cviků. Tohle ale není vždy chyba terapeuta, protože pokud my se v rámci cvičení neujistíme, že adresujeme celý aparát a nepokryjeme všechny potřeby svalové spolupráce, tak trefit se do správného řešení bude jako hledat jehlu v kupce sena. A navíc, když už u vás tyto problémy vznikly, jedná se o dysfunkci celku, nikoli o selhání v dané oblasti. To, že se bolesti často projeví právě v bederní páteři, je proto, že se jedná o nejslabější část toho pohybového řetězce. Jak se říká, jsme jen tak silní jako náš nejslabší článek. Čínské přísloví dokonce říká, že jsme jen tak staří jako naše páteř. Dobrou zprávou pro všechny je, že nehledě na množství výhřezů nebo stupeň artrózy můžeme ty problémy neutralizovat. A to v případě, že naučíme tělo správné svalové spolupráci. Svaly v těle potom vstřebávají vlivy, opotřebení aparátu a naše kloubní potíže, včetně páteře, dostanou velikou úlevu. Zánět ustoupí a my se potom cítíme, jako kdybychom nikdy žádné potíže ani neměli. Když komplexní pravidelné cvičení zkombinujeme s dostatkem spánku, s hydratací, omezíme prozánětlivá jídla, tak rázem omládneme o 20 let v průběhu 4-5 měsíců. Toto moje dosavadní povídání i na další velkou část Petry e-mailu odpovídá. Píše, že po porodu v roce 2010 přišla k trvalým bolestem v pánevním dnu a že má dlouhodobě drážděný nerv. Toto všechno je spojené s nevýhodným postavením těla a nejedná se o žádnou velkou záhadu. Právě naopak. Souhrn problémů, které Petra popisuje, je vzhledem k držení jejího těla, tak jak ho popisuje, úplně normální jev. Dále popisuje problémy s kostrčí, s přetížením zátěže na jedné noze a na oslabení jedné nohy. Věřte mi, že i na toto moje předešlé povídání odpovídá. Svalová inhibice, tedy oslabení skrze špatnou inervaci, tedy zhoršený přenos skrze nerv do svalů, způsobuje právě utlačovaný nerv v bederní páteři. A právě to paní Petra ve svém e-mailu i dále popisuje. Má drážděný nervový svazek, nerv ischiadicus. Jak říkám, je to další problém, který Petra popisuje. Ono je to tak, že když se profesionál v pohybové oblasti na paní Petru podívá svlečenou do spodního prádla, ona když stačí, že bude stát v pasivním postoji, tak ten terapeut bude schopený všechny její problémy popsat v průběhu několika vteřin, a to aniž by nutně viděl její lékařskou zprávu. Jak jsem řekl, popisované potíže paní Petrou mají velmi logické spojitosti. Víte, on takhle člověk totiž chodí od jednoho doktora k druhému, každý v rámci několika minut vyšetří něco jiného v izolovaném pojetí a pacient si za 5 let nazbírá takový výčet latinsky pojmenovaných potíží, že na léčbu raději zanevře, protože má prostě pocit, že má to tělo prolezlé rakovinou od hlavy až k patě. Znovu opakuji, není to tak. Pokud se adresuje pohybový aparát jako celek, je to jako otáčet ručičky hodinek směrem dozadu a vracet se v čase do doby, než se zahojí a uklidní i poslední postižené místo. Jestli si někdo z diváků teď myslí, že problém zjednodušuji a nebo se vyhýbám adresování detailů, velmi rád v komentáři vysvětlím veškeré vztahy problémů popsaných paní Petrou a dám je do kontextu s tímto videem. Ještě k jedné věci z jejího e-mailu bych se přeci jen rád vyjádřil. Petra píše, že je zvyklá protahovat z jógy sval iliopsoas, což je jeden z ohýbačů kyčlí, o kterém jsem mluvil dříve ve videu, když jsem popisoval dolní skřížený syndrom. Petra dále říká, že i když sval pořád protahuje, je přesto stále zkrácený. Opět, paní Petro, nejste ničím divná. Je to velmi přirozená reakce těla. Když je sval dlouhodobě stažený, má to vždy svůj důvod.
Obvykle to znamená, že protější sval, tedy pohyb vykonávající protipohyb v rámci těmito svaly sevřeného kloubu, je oslabený. Můžeme se podívat tady na obrázek ještě jednou. Konkrétně ve vašem případě, Petro, protažení iliopsoasu nebude fungovat, protože máte oslabené hýždě. Iliopsoas dělá to, že vaši pánev vyklápí směrem ven, naopak vaše hýždě dělají to, že pánev v pohybu, potažmo i v pasivním postoji, jemně podsazují. Když vám tedy protahování dvakrát za sebou nebude fungovat, tak je jasné, že problém je ve svalu vykonávajícím protisměrný pohyb, jak už jsme si řekli. Namísto protažení se tedy vždy zaměřte na protějšek tého pohybu té práce, tedy hýždě v tomto případě. Není to žádná magie, funguje to na celém pohybovém aparátu. Když máme spadlá ramena, zkrácené prsní svaly a celkové sevření hrudní páteře, tak musíme posilovat mezilopatkové svaly a vzpřimovače páteře. Tedy opět svaly způsobující protipohyb. Když máme bolavý a zkrácený biceps, tak si zacvičte pár kliků, opřete se o stěnu, uvidíte, že toto zapojení vám v průběhu 20 vteřin pomůže více než 3 dny protahování. Dost bylo povídání, já vím, že to bylo vyčerpávající, snažím se vám ale, Petro, popsat hrubé principy fungování pohybového aparátu. To proto, abyste se ze svých četných problémů nehroutila. On totiž opravdu není vůbec důvod. Sám jsem na tom byl velmi špatně, téměř 2 roky jsem nemohl chodit, měl jsem problémy s vylučováním, neudržel jsem skoro ani telefon v ruce. Mám osobně na páteři mnoho výhřezů, mám artrózu v obou kyčlích, mám vrozenou skoliózu a mnoho dalších potíží. Na žádnou operaci jsem nikdy nešel, pozor, někdy ale má důvod, a rok od svého nejhoršího stavu udělám 25 schybů na hrazdě, ke 100 kliků na jeden zátah bez problému, v pohodě si zaběhnu nějaký ten kilometr. Nic z toho ale nebylo zdarma. Pravidelně cvičím funkční věci a velmi aktivně naslouchám svému tělu. Jsem na něj něžný, vnímám limity a to tělo mi na oplátku prokazuje skvělou službu. Toto se nepodařilo jen mně, podaří se to i vám. Dobře? OK. Pojďme se teď pustit do cvičení. Já připomenu, že primárně jste chtěla cvičení na stabilizaci SI skloubení a uvolnění vzpřimovačů páteře. Řekli jsme si, že stažený sval má vždy svůj důvod, stejně tak má svůj důvod i nestabilní kloubní spoj, ve vašem případě SI skloubení. Kdo neví, mrkněte na obrázek. Problém nestability je svalového, nikoli kloubního původu. Kloub si ve svalové tkáni jaksi plave a svaly, pokud tyto klouby správně zastabilizují, dostanou úlevu a na bolesti spojené s klouby potom v průběhu několika měsíců zapomenete. Tak pojďme cvičit. Tak pro první cvik na SI skloubení je dobrý použít takovouhle gumu. Když není, dá se to různě nahradit, ale doporučuji, je to taková věc z Decathlonu za pár korun. Zrovna na ty SIčka a na stabilizaci. Pánve, je to velmi šikovná věc. Mám sundaný ponožky, doporučuji udělat to sami. Gumu takhle natáhneme mezi stehna, snad jsem normálně slyšet. A teď si párkrát zvednu a sundám zadek a zkusím tady prstama navnímat to místo, kde přesně se mi to ohýbá dolů. Když to místo mám, tak si tam ty prsty nechám a půjdu zadkem rovně nahoru ke stropu. Na výdech. Tak teď, když cítím, že tam jsem, tak jenom položím dlaně a budu v této pozici na výdech roztahovat takhle něžně kolena do strany. Je to celý o tom, jak jsme si ukazovali, že máme to oslabené břicho, ty oslabené hýždě a máme tu pánev předklonu, tak důvod je toho, že ty SI skloubení jsou nestabilní, je právě ten, že nestabilní je celá ta pánev. To znamená, já tímhletím cvikem, když jdu nahoru na výdech, zaktivuju pěkně hýždě, automaticky mi to pěkně přitáhne pupík k páteři, který držím jenom počas toho cviku, silné ruce podél těla a v této pozici budu na výdech tímto způsobem otevírat kolena od sebe. Co se týče počtu opakování, tak normálně na pocit třeba 3 série po těch 8, po 10. Nemělo by to bolet, mělo by to být příjemné. Pojďme se podívat na druhý cvik. Druhým cvikem bude součást Pilates sestavy, na kterou ve videu odkazuju. Já myslím, že budu blbě slyšet, že se hodně opírám o ten mikrofon. Já si mikrofonek pošlu takhle vedle sebe. Takže výchozí poloha bude taková, že budu
takhle na bok, tady pod spodními zády budu mít mezírku, to znamená, že nejsem takto spadlý, ale takhle tu pánev tam hezky posadím, ruku si dám takto pod hlavu a teď tu horní nohu natáhnu. Jde o to, aby směřovala rovně, aby nepadala takhle dolů. Takže takhle hezky tu nohu natáhnu a teď začnu kroužit dopředu. Můžu si udělat 5 kroužků dopředu na výdech. To stejné dozadu. A teď párkrát ještě nahoru. Tím vlastně dále posiluju tu pánev, respektive stabilizuju ji a posiluju správné funkční pohybové svaly, v tomto případě hodně třeba středový sval na hýždích, aby právě pánev byla stabilnější a aby to SI skloubení mělo tu svalovou podporu v okolí, o které jsem mluvil. Teď si dám tímto způsobem nohy na sebe, mám tady 90 stupňů úhel, pořád si držím mezírku a paty k sobě, špičky od sebe a na výdech budu otvírat nohy od sebe. Můžu zase 5krát a potom můžu podržet tu nohu tímto způsobem v horní pozici. Trošku do vyčerpání můžu jít, potom nohu položím a to stejné opakuju i na druhou stranu. Tak a třetí cvik, který na SI skloubení můžete vyzkoušet, je, že si dáte tímto způsobem nohy nahoru, dáte si takhle pěstě vedle sebe mezi kolena a na výdech vždy na několik vteřin zatlačím ty pěsti k sobě. Zase povolím, nadechnu a tlačím k sobě. Povolím, nadechnu. Má to vlastně ten efekt, že tím, jak tlačím do těch pěstí k sobě, tak se mi hezky od těch esíček ty nohy odtahují do stran a to vlastně dává v té pánvi nějaký prostor a můžete u toho třeba slyšet i prasknutí v těch esíčkách a to je dobré znamení pro vás. Takže takhle by to bylo ke cvikům na SI skloubení. Teď se pojďme podívat na 3 cviky na protažení vstřimovačů páteře. Prvním z těch cviků bude opět začátek mého videa s pilates sestavou, kdy si lehnu a to takovým způsobem, že pod spodními zády mám mezírku zhruba tak na 2. až 3. kloub, to znamená neutrální postavení pánve a palec ukazováčkem si dám kolem hrudního koše. Teď budu dělat to, že budu dýchat do hrudníku do všech stran a ty 2 prsty mám kolem hrudního koše proto, abych cítil, jak se ten hrudník otevírá rovnoměrně do všech stran. Při tomto dýchání do hrudníku budu mít přitažený pupík k páteři, přičemž tady pořád držím tu mezírku. A nadechnu se do toho hrudníku a při výdechu zasazuju hrudník směrem dolů a tím efektivně protahuju vzpřimovače na páteři. Protože tím, že zasadím ten hrudník, udělám tento pohyb a ta hrudní páteř se mi vlastně v místě mezi lopatkami oddálí v tom výdechu. Ona se mi oddálí od pánve a tím tu páteř protahuju. Když už jsem v této pozici, můžu ještě například udělat takovýto pohyb, kdy v nádechu nahoře půjdu cikcak rukama a je to úplně stejný princip jako předtím, akorát pozor, neprohýbat u toho páteř dopředu tímto způsobem, ale nechat jí hezky, jak je v tom neutrálním postavení na tu mezírku, nadechnout se do hrudníku a kontrolovaně ruce cikcak dolů, nádech nahoře a zase ruce dolů. Tohoto si zase můžeme svobodně opakovat, není to odporové cvičení, je to vyloženě rehabilitační, prodýchávací cvičení, takže pocitově s tímhletím se dá hrát, tohoto můžeme dělat hodněkrát za den. Jako druhý cvik bych vybral hluboký dřep, může to být cvik určitě agresivnější pro vás, tak jak teď dřepím, tak dřepím špatně. Vidíte, že mám sundané ponožky, určitě doporučuji u tohohle udělat to samé. Já si dám pryč podložku na zbytečně klouže a půjdu tímto způsobem do dřepu. Už jenom to, že jsem takhle v aktivním dřepu, tak mi protahuje celou páteř, ale pokud máte problémy ve spodních zádech, tak vás to může bolet. Pokud vás to nebolí, pokud se sem dostanete, tak v této pozici můžete ještě vytáhnout ruce nahoru a můžete
sbírat jabka. Je ale možné, že ta pozice pro vás bude na začátek moc agresivní, tak můžeme klidně takhle do širšího postavení a můžeme klidně zkusit tuto pozici a klidně to stejné. Sbírat jablíčka. Tak, pojďme se podívat na třetí cvik. Třetí cvik bude rotační, kdy natáhnu jednu nohu, druhou nohu položím přes ní a budu se opatrně vytáčet do opačné strany s výdechem. No, teď mi křuplo v páteři, nevím, jestli to bylo slyšet. A můžu na druhou stranu. Pozor, dbát na to, nedělám tohle, jsem u toho pěkně narovnaný a nerotuju vůbec nějak agresivně. Je to spíš o dýchání, ta pozice jenom pomáhá k tomu protažení. To znamená, ještě jednou narovnám se a pomalu otáčím hlavou. Takže takhle by to bylo všechno ke cvikům. Tohle byl třetí cvik. Já to za chviličku ve videu budu říkat. Cvičit celou sestavu, snažit se cvičit komplexně ty věci. Jenom tohle je optimalizované na věci, které jste chtěla. A ještě jedna poznámka, necvičit nikdy za studena. Vždycky se předtím jít projít nebo si lehce zaskákat, jestli vám to zdravotní stav dovoluje. Snad jsem vám alespoň trošku pomohl. Předvedené cviky jsou zaměřené na vaše problémy, ale přesto doporučuji pravidelně cvičit pilates sestavu, která adresuje celý pohybový aparát. Jak už jsem říkal dříve, adresovat celou soustavu je absolutně stěžejní. Když se setkáte s dalším problémem na své rehabilitační cestě, já vám rád pomůžu a zasadím váš problém do nějakého širšího kontextu. A pojďme všichni prosím paní Petru v komentáři trošku podpořit. Já moc děkuju za sklídnutí videa, přeji všem mnoho bezbolestných let v pohodě a v klidu, tak jak to má být. Hezký večer.